8 až 10% všech snů, který člověk má, jsou erotické. Nenechte se ale zmýlit názvem. Tyto sny vám nechtějí ukázat vaši touhu po sexu v nějaké vaše skryté touhy. Vaše podvědomí vám tímto chce ukázat na problémy zvně. Pojďme se tedy rozebrat sny, které podle průzkumu u lidí dominují a pojďme si říct, co znamenají. Jdeme na to. Za prvé, vidíte se ve snu nazí. Vaše podvědomí vám chce ukázat, že máte opravdu nízké sebevědomí a že se cítíte bezradně. A měli byste s tím začít něco dělat, jinak vás to může přivést k nějakým psychickým problémům. Pro ty z vás, kteří ještě neviděli video o tom, jak získat sebevědomí, jsem natočil, tady na něj vám vyjede odkaz, takže se na něj nezapomeňte podívat. Za druhé, sex se stejným pohlavím. Nebojte se, pokud jste si tento sen někdy prožili, že vám podvědomí ukazuje, že se z vás pomalu stává homosexuál. Jenom se zkrátka děje to, že váš kamarád nebo vaše kamarádka má nějaké vnitřní kvality, které se vám natolik líbí, že se ve snu snažíte zmocnit celkově i samotného majitele těchto vlastností. Za třetí, nemůžete si najít soukromí. Cítíte tu touhu, která vás spaluje a víte, že i váš partner to cítí, ale nemůžete najít místo, kde budete sami. Zkrátka, pořád se objevujete někde na náměstí nebo v obchodním centru, kde je spousta lidí. Tyto sny se povětšinou zdají lidem, kteří jsou buď ve fázi hledání nového partnera, nebo jsou zrovna ve fázi, kdy se rozchází s partnerem nebo se s ním už rozešli. Za čtvrté, sex v cizím těle. Kromě cítění touhy, jak to cítí vaše druhá polovička, tak se ve snu povětšinou času chováme tak, jak bychom chtěli, aby se k nám chovali ty druzí. Za páté, sex s celebritou. Tento sen ukazuje, že se chcete cítit výjimečný a jedinečný. A jste člověk, který miluje věci, kterých se musí právě dobývat. Za šesté, sex s cizí osobou. Tento sen se vám snaží ukázat, že už jste unavení z rutiny a že možná právě teď jste ve fázi hledání nového partnera. Dámy a pánové, tak toto je pro dnešek o erotických snech všechno. Nezapomeňte stavit like a odběr a dole ve videu v poznámkách najdete odkaz na můj Instagram, který taky nezapomeňte navštívit. Těším se na vás zase v příštím videu, zatím ahoj. Já mám pocit, že vždycky, když natáčím něco o sexu, že mám tohle tričko.